Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí hosté, dovolte mi, abych vás jménem Akademie věd České republiky i jménem organizátorů ze Střediska společných činností Akademie věd České republiky pozvala na video prohlídku vítězných snímků již 7. ročníku naší soutěže Věda fotogenická. Každý rok jsme zatím pořádali vernisáž, kde jsme se setkali s autory vítězných snímků a vítězné snímky představili. To bohužel letos z epidemických důvodů nebylo možné. Proto jsme tuto výstavu instalovali v naší galerii Věda a umění v budově Akademie věd na Národní třídě. Velmi vás zveme na prohlídku a jakmile to epidemická situace umožní, tak tu výstavu okamžitě zpřístupníme i veřejnosti. Věřím, že přesun této výstavy do prostředí online a do prostředí našich sociálních sítí nezmenší zážitek ze snímků, které jsou zde prezentovány. Některé z nich jsou nejenom vědecké, ale opravdu již i umělecké. Ukazují také práci vědců na našich pracovištích a myslím si, že zvlášť v dnešní době je velmi důležité toto ukazovat ze dvou důvodů. Za prvé, protože ta práce pokračuje tak, jak má, a z druhého důvodu, že současná pandemická situace ukázala, jak věda je a současně i bude důležitá i v budoucnosti. Jak jsem již zmínila, tuto výstavu jsme uspořádali již po 7. Vedle fotobanky a výstavy připravíme také kalendář Akademie věd, který je rok od roku hezčí. Vážení přátelé, já jsem strašně ráda, že jste své snímky do této soutěže poslali. Já vám za to děkuji a gratuluji všem, kteří se dobře umístili. A doufám, že v budoucnosti bude možné se na této vernisáži setkat již naživo a věřím, že tomu tak opravdu příští rok bude. Děkuji. Výstava Věda fotogenická ukazuje, že věda je nejen cestou k poznání a šíření znalostí, ale také, že má svůj umělecký a estetický rozměr. První iniciativa k uspořádání fotosoutěže vzešla z občanského sdružení dnes spolku Fórum Věda žije, a to na setkání s členy Akademické rady v listopadu roku 2013. Na vývoji projektu se od počátku podílelo také Středisko společných činností Akademie věd České republiky. U vítězné fotografie se v rámci odborné poroty každý rok snažíme, aby poselství nebo příběh fotografie měl nějaký symbolický vztah Akademii věd nebo vědě obecně. Díky tomu už zvítězil zapálený vědec skrytý v uzbeckém petroglyfu, struktury připomínající organizaci vědy a Akademie věd zachycené na polovodičovém vzorku nebo stropu kostela svaté Panny Marie Sněžné. Letošní ročník přinesl 3 soutěžní kategorie. V hlavní kategorii Věda fotogenická byly prezentovány fotografie s vědeckou tematikou. Na prvním místě se umístila fotografie Pohled predátora od Lukáše Vejříka z Biologického centra. Není možné si nevšimnout paralely s vědci, kteří často tráví obrovské množství času trpělivým pozorováním předmětu jejich zájmu, než jsou schopni dospět ke kýžené kořisti v podobě překvapivého objevu, sformulování teorie a podobně. Na druhém místě se umístila fotografie Kulička od Jany Nebesářové z Biologického centra. Tento objekt je skvělým příkladem fotky, která na první pohled předkládá před diváka určitý rébus, která je natolik abstraktní, že vybízí fantazii k hledání množství různých hypotéz týkající se toho, co je vlastně na fotce zachycené. Třetí místo vybojovala fotografie Hyena jeskyní od Martina Šálka z Ústavu biologie obratlovců. Spoustu otázek vyvolává i tato fotografie. Jedná se o petroglyf, malbu na sníh, nebo je to prostě nějaký přízrak? V kontextu soutěže se jedná o hodně neobvyklou fotografii, ať už jde o motiv nebo způsob provedení. A to je skoro jistý recept na to, jak zaujmout porotu. Na čtvrtém místě se umístily 2 fotografie. Fotografie lahve od Jitky Walterové z Ústavu dějin umění a fotografie moonlanding od Maxima Triuse z Fyzikálního ústavu. Akademie věd je instituce, která zahrnuje výzkum v mnoha velmi odlišných oblastech. Právě proto porotu tato dvojice tolik zaujala. Fotky, které jsou si kompozičně podobné, v obojích je použité rámování dveřmi. Zároveň ale pochází z prostředí, která by těžko mohla být více odlišná. Páté místo obsadila fotografie Arc 3 od Drahoslava Tvaroga z Fyzikálního ústavu. Tohle vypadá na první pohled jako útok mimozemšťanů. Ve skutečnosti jde o částečky uhlíku vyletující z targetu v nízkoteplotním plazmatu. Je zde dobře využitá komplementárnost barev, tedy žluté a fialové. Vedlejší kategorie se zaměřily na volnou tvorbu. První vedlejší kategorie s názvem Živly v přírodě nazhromáždila fotografie, které vědci pořídili při své práci anebo soukromém pobytu v krajině. Na prvním místě se umístila fotografie Lávové jezero sopky Níragongo
od Martina Popka z Ústavu fyziky atmosféry. Fascinující fotografie žhavé lávy, která si pohrává s měřítkem a získává tak překvapivě na abstraktnosti. Divák si může představit mapu s vyznačenými hranicemi jednotlivých zemí či regionů, které mezi sebou sem tam mají i nějaké lokální konflikty. Na druhém místě se umístila fotografie Soutok od Jany Starčukové z Ústavu přístrojové techniky. Neobvyklá fotografie soutoku dvou ledovců v Kanadě. Ač jde o pevnou masu ledu, tak zde působí dojmem, že se pohybuje jako tekutá voda. Třetí místo vybojovala fotografie Sucho od Petra Vodičky z Ústavu chemických procesů. Autor výběrem detailnějšího záběru dosáhl abstraktnějšího zpracování, kdy suchá půda vypadá jako suchá kůže nějakého obrovského zvířete. Druhá vedlejší kategorie obsáhla aktuální téma vědy v karanténě. Fotografie v této kategorii ukazují, že badatelé v době pandemie nejen nepolevili ve své práci, ale navíc se dokázali na nepříjemnou situaci podívat s nadhledem a humorem. Na prvním místě se umístila fotografie testování polumasky od Petra Vodičky z Ústavu chemických procesů. Fotografie dokumentující rychle vzniklou oblast aplikovaného výzkumu, vývoj masek chránících proti nákaze koronavirem. Spolu s přebudováním některých pracovišť na laboratoře vyhodnocující testy, i takto Akademie věd přispěla ke zmírnění dopadů virové pandemie. Na druhém místě se umístila fotografie zákaz shromažďování od Petry Hájkové z Botanického ústavu. Vtipná fotografie z terénního výzkumu tematizující dodržování rozestupů v době pandemie. Ne každý je pochopil. Třetí příčku získala fotografie Hlavně žádnou pandemii od Pavla Baláže z Fyzikálního ústavu. Tato malba vznikla několik let před začátkem aktuální pandemie. Jejich slovní hříčka ale získala na překvapivé aktuálnosti. Tento rok byla udělena nová speciální cena pro nejlepší ústav Akademie věd České republiky. Jehož pracovníci zaslali nejatraktivnější fotografický výstup. Ocenění získalo Biologické centrum, jehož pracovníci do soutěže zaslali celkem 40 fotografií a do semifinále se probojovalo 21 snímků. Součástí výstavního souboru jsou i další fotografie, které opět vybrala odborná porota. Tak už mi má holka mává. Markéta Vrchotová, Biologické centrum. Sumíš na vrcholu, Jiří Peterka, Biologické centrum. Vyprovázení duše, Jan Karlach, Orientální ústav. S důvěrou Václav Krištůfek, Biologické centrum. Pilová školka, Vedrana Markovič, Ústav experimentální botaniky. Krkonoše v plamenech, Martin Adámek, Botanický ústav. Souhvězdí pelikána, Michal Dobeš, Ústav jaderné fyziky. Voda, Pavel Lisí, Geologický ústav. Knoflík, Jana Nebesářová, Biologické centrum. Už je bezpečno, Barbora Jindřichová, Ústav experimentální botaniky. Barevné divadlo uprostřed Panenských hor na Yukonu. Jana Starčuková, Ústav přístrojové techniky. Zahloubaní zahloubení, Petra Hájková, Botanický ústav. Stoleté kompoty, Martin Adámek, Botanický ústav. Bouře nad Jablunkovským průsmykem, Martin Popek, Ústav fyziky atmosféry. Mlhavý večer nad Brnem, Jan Klusák, Ústav fyziky materiálů. Ta semička kočičí, jak se vám líbí? Roman Kuchta, Biologické centrum. Termit v pláštěnce, Markéta Vrchotová, Biologické centrum. Strom života, Hana Sehadová, Biologické centrum. Letošní ročník vědy fotogenické zaznamenal rekordní počet přihlášek. Porota posuzovala celkem 362 fotografií od 106 zaměstnanců z 34 pracovišť Akademie věd České republiky. Těší nás, že zájem o soutěž neustále roste. Jen pro srovnání s rokem 2014, kdy se konal první ročník vědy fotogenické, bylo posláno 260 fotografií od 71 zaměstnanců z 30 pracovišť Akademie věd. Od roku 2018 odborná porota vyhlašuje také vedlejší kategorie, které reflektují aktuální dění ve společnosti. V minulosti si tak soutěžují například v kategorii Československo objektivem vědců, která se vztahuje k výročí republiky. Gratulujeme všem oceněným a děkujeme všem účastníkům a účastnicím za jejich zaslané fotografie. Budeme rádi, pokud soutěže i nadále zachováte svou přízeň. A pokud v dalším roce podpoříte i své kolegy, aby přes hledáček fotoaparátu pomáhali šířit krásu vědy v očích veřejnosti.